Krásky, vítám vás dnešního videa. Ano, dočkali jste se, je tady další video se mnou v kuchyni. Já doufám, že se vám dnešní video bude líbit a dneska jsem si pro vás teda připravila špagety s takovou hrozně dobrou masovou omáčkou. Omáčkou je to hlavně takový jako z mletýho vepřového masa. Je to strašně dobrý a vypadá to teda nějak takhle. Jo, takhle to nevypadá moc vábně, ale je to strašně dobrý. A určitě se na to taky pochutnáte, určitě to zkuste a můžete se mnou jít kuchyni. Takže ze všeho nejdřív si dáme vařit vodu na špagety a teda takhle. A tu se teda i trošku osolíme. Tak. A teďka si nakrájíme cibuli. Cibuli máme nakrájenou a teďka si vezmu asi tak 3 menší stroužky česneku a ty nakrájím teda na plátky. Takový kuzoučky. Bacha na prsty. To nebezpečné. A já to ještě pokrájím teda na menší takhle. To není tak moc velikánský. A tak. Přihodím k té cibuli. Takže teďka si do pánve naleju trochu oleje. Sedím na tak. A rozeřu. Tak, pánek máme rozeřátou a já tam teda přidám tu cibulku s česnekem. Smahneme. Takže to máme teda takhle a smahneme. Tak teďka, když máme osmahnutou cibulku, tak do toho přidáme půl kila mletýho vepřového masa. Já už tady to vypadá. Tam rozprcí. Tak, a zatím si nemůžu vařit já ty špagety, už něco nejde. No a dám tam, je to tak na 3 porce tohleto, nebo no, takový 3 větší porce. A tady těch špaget tam dám teda 3/4 balíčku. A to maso budeme teďka ještě osolit. Osolíme ho trošku. Tak, to maso teďka budeme míchat přibližně 10 minut, až se teda pořádně opeče. A ty špagety prostě uvaříme klasika, nevíme. A ty budou hotový. Takže takhle nějak to vypadá, když je to maso opečený. 10 minut jsem s tím teda míchala, aby to vzniklo teda toto. Teďka tam přidám sušenou bazalku. Nějak přiměřeně, nevím kolik. Aby to mělo trošku chuť. Mně už to maso chutná teda takhle, jo. Je fakt výborný. Tak. Namíchám ji tam. Já ji tam nechci právě dávat nějak moc. To se nepřebylo chuť toho masa.
No a teď tam dám teda buď celý protlak, a nebo kečup, protože s tím protlakem je to takový, řekl bych, takový kyselější, není to tak dobrý, nevím, pokud máte radši jako na sladlejší chutě jídla, tak určitě bude asi lepší ten kečup, který mi teď nevím. Tam dám teďka ten zbytek kečupu, asi takovýhle množství, teda já jsem se ho trošku nařadila vodou. A teď jsem hotovou. Zapráším to trošku mouky. To je tak přiměřeně jen trošku. A když tam mám mouku, tak to teda promíchám pořádně, aby tam nebyly nějaký divný hrubky. Já nerada. Přidáme vodu, prostě třeba z těch špaget, já jsem si ji slila takhle do hrnku, no a přidám ji tam. Aby to trošku prostě plamalo, aby z toho byla jakože omáčka spíš, než takhle jenom to maso, protože pak ty špagety budou bez chutí, prostě takhle podleju, tomu přidám. No a zhruba ten hrnek tam jako teda vyleju, to má prostě nějakou ten sosík trošku. To bude prostě takhle nějak plavat, já vám to ukážu. To nějak to bude plavat, ale nenechám to tak prskat. No a ještě chvilku to budu takhle teda vařit. Z toho vznikne takováhle jako omajda. Tam možná přidám trošku ty mouky, protože se nevaří. Takže tam ještě přidám trošku takhle ty mouky. Malinko. Ještě ten zbytek. No, on tak zhruba tak nějak 1,5 deci. Cca. On třeba ještě trošku zhoustne, ono se teďka odpaří, chvilku to ještě budeme vařit. No a teď, když to teda jako máme dovařený, tak to teda ještě ochutnám, dochutím, případně dosolím nějak, možná tu bazalku už bych tam asi necpala, jen solím dochutit. Jo. A takhle už teda vypadá konečný produkt. No, je to strašně dobrý. A s těma špagetama úplně vynikající. A dá se to použít i do lazaní, ta omáčka. Tak je to hrozně dobrý. Takže já doufám, že vám bude chutnat a že se vám dnešní video líbilo. Mějte se krásně a zase příště ahoj.